Zdar! Zdravím všechny u pravidelného a doufám, že i vašeho oblíbeného Šmucler TV. Jsme tady, nádherná krajina řeky Berounky, nádherný den a za mnou stojí zatraceně nádherná Cupra Formentor. Cupra Formentor to je první samostatně originální auto od Cupry. To znamená, že tuhle kastli neuvidíte ve Volkswagenu, v Seatu ani ve Škodovce. Prostě tohle je úplně samostatná věc. A já musím říct, že to je zatraceně krásná samostatná věc. Vypadá to prostě skvěle. A nemůžu se dočkat, až do ní sednu a trošku ji rozvrním. Já vás vlastně ze všeho nejdřív nechám nakouknout na detaily toho auta, protože tohle auto je opravdu krásně do detailu zpracované. Jsou tam moc hezký prvky. Ta šedivá tomu sluší, není to žádná šedá myš. Zadek vypadá úplně skvěle. Světlo, který svítí přes celý zadek, v Seatu tomu říkají coast to coast, já tomu říkám světlo přes celou prdel. Mrkněte se na to, vypadá to skvěle. Co jsem vám neřekl na začátku, přátelé, a je to ode mě možná podpásovka, protože Cupra se prezentuje a ono to tak je, jako sportovní značka, ale v tomhle modelu, v tomhle konkrétním modelu, já mám 1.5 benzín 150 koní. Jasně, spousta vás, z vás si řekne to, co já jsem si řekl. Ježišmarja, 150 kobyl, tak je to sporták nebo není? Sporták to je. Na silnici je to úplně skvělý. Úplně skvělý prostě. Výhled z něj je skvělej a prostě Cupra jenom rozšířila nabídku těch motorů, aby oslovila víc lidí. Logicky, každý chce mít větší prodej dneska. A musím říct, ta 1.5 je úplně dostatečná a člověk si z ní užije zábavu taky. Prostě je to dobrý. Samozřejmě, já bych tam taky radši chtěl ten 2 litr, který má 310 koní, myslím. A potom, pozor, upsizing, kamarádi, bude tam i 2,5 litr, bude to teda limitovan, ale se 400 koňma. Tohle auto se 400 koňma, skvost. To se mi na Cupře líbí hned, jak jsem do ní zalez, tak to je výhled z ní. Člověk kouká přes horizont tý trošku jako nafouklý kapoty a to vypadá moc pěkně. Člověku je jasný hned při pohledu ven z okna, že to je prostě něco lepšího, něco takového přifouklejšího, je to fakt dobrý. Ten pohled z toho budí moc pěkným dojmem, navíc jsem tady hezky obklopený celým tím autem, což mám rád. Za mě super. I superovej posaz, přestože tu nemám ty nejlepší sedačky, co by tu mohly být, ty jsou v té ostrý verzi, ale tak prostě nemám vlastně k tomuhle, co bych vytknul. Jinak, co je třeba ještě velká výhoda té 1.5, kterou si tam určitě spoustu lidí zvolí, tak je to jasně, je to spotřeba, nějaký pojištění, nějaký provozní náklady a tak dále a tak dále. Ale hlavně to auto, když to řeknu takhle blbě, je samo o sobě prostě levný. Jasně, 700 tisíc, který to stojí takhle v téhle výbavě, není určitě málo peněz. Zase na druhou stranu, každý druhý auto dneska stojí 700 a tady v tom má člověk prémiovku, totální originalitu, protože jiný takovýhle auto není a fakt skvělý, ale skvělý sezení. Můj klasický test, jak se kdo vejde dozadu, sedačka řidiče je nastavená na mě, já mám ještě furt dost místa na kolenou a sedí se dobře i vzadu. Sednu dovnitř a všechno mi pěkně sedí. Prostě mám pěkný výhled, no výhled přes tu kapotu je prostě skvělej. Dobře se mi tady sedí, všechno pěkně do ruky, všechno mi je jasný. Manuál, paráda, to bronzový detailování je super. Konec konců je to Cupra jako měď, ale nejenom jako měď. Přátelé, Cupra znamená především Cup Racing. A ten chtíč po tom závodění tady je, je to tady cítit a je to cítit, i když projíždíte těma zatáčkama. No tak jo, tak my jsme dneska hotoví. Já doufám, že vás to bavilo. Mě to totiž bavilo moc. Vždycky se vám ty emoce snažím opravdu zprostředkovat tak, jak je dostávám. Tak, jak mi to opravdu přijde, kdyby se mi to auto nelíbilo, tak bych o něm takhle nemluvil, ale mně se Formentor zatraceně líbí každým coulem, každým detailem. Tímhle se s váma rozloučím. Konec konců už nepotřebujete moje řeči, protože si ho můžete přijít vyzkoušet k nám. Jste vřele vítáni a budu se těšit zase příště.